že vám musela hasit tenhle problém, ale... Teď už se Olomouc z nuly na 100. No a než jsem stačila do... Musková teď ztrácí, je Planková, může dopředu. Otevřel se jí prostor a skvěle našla. Dlouholetá souhra ve Vítkovicích na nich stále zanechává následky. Bych tak řekla. A zakříkal jsem to s tou kvalitou. Gálová vytáčí se a skvěle. Planková na Kuchařovou, tato zkusí z dálky. No a míček se odrazí. Měla pak co dělat, aby o něj nepřišla. Kuchařová to zkouší z dálky. No a zřejmě se tady vrátí do hry. Možná tam opravdu přišel nějaký došvih, ale... Teď není z jejich strany v podstatě vůbec nic. Olínská zpátky na hřišti, to je sice dobrá zpráva, horší je. Olomouc naopak zůstane na zisku 3 bodů z prvních 3 zápasů.